Vím, jestli ví o tom Barlokovi, jak funguje, a těžko říct, jestli ho to náhodou nepřekvapí. Tak, Major si vzal do první hry svůj nejsilnější balík a svůj nejsilnější klásu. Já se jako nebojím říct, že podle mě Major je buď první, anebo druhý nejlepší hráč přístav v Čechách a na Slovensku. Myslím, že na to první místo bych dával Styxna. Už teda jen kvůli tomu, že se mi podařilo vyhrát jako jeden menší turnaj. No, vlastně dá se říct, že jako tři menší turnaje. Jo. A na druhou stranu zase Major má jako velice stabilní výsledky, akorát my jsme je neviděli, protože ještě nebyl na té progamingové scéně předtím, jo. Major byl de facto s tím Priestem top 50, top 100 několikrát za sebou na evropském ledru. A jako i z toho buildu uvidíte, že tam má svoje velice zajímavé jako nápady, který do toho buildu dává, že to prostě není a kopie Priesta a jdeme teďko, jo. Uvidíme, co... Jak to dopadne? Je teda hrozně zajímavý, že je hrozně zajímavý, že si CRTK vezme druida, kde má healing bota. To je zrovna jedna z karet, kterou bych proti v Paladinovi, to je zrovna jedna z karet v Paladinovi, kterou bych tam jako úplně nečekal, protože mi nesedí do té strategie proti Priestovi, že jo. Ty, když hráš proti kontrolu, tak healing bot je vlastně za 5 many 3-3, skoro bez efektu, dá se říct. Takže ta karta je hrozně špatná a je lepší tam dát prakticky cokoliv jinýho. Tak, a teďko přesně, jo, vidíme, co se děje. Pokud tam zůstane ten klerik, tak by to měl v ten moment celé také prohrát. Protože tam... Když si Priest nabere ruku, tak už je většinou konec hry, protože on to dokáže ukontrolovat a počkat si na správnou chvíli. Ještě navíc hráč jako Major, tak tam už to bude celkem jasné, pokud tam ten klerik vydrží. Jo, pak další věc je to, že jakmile máš na stole Blade Mastera, který vlastně je kompletně vyhýlovaný a nemá se toho ten plugin jak zbavit, já bych osobně řekl, že tam CRTK nehraje Equality, protože tam hraje Jugglery. Jakmile hraješ Jugglery, tak většinou chceš hrát agresivně a Equality ti nepomáhá hrát agresivně, Equality ti dává něco jako prezenci. Co? Myslíš, že tam má jednu ekvalitu? Tak jasně. Paladin hraje každý ekvalitu, protože občas se to vymkne kontrolovat ta karta, která v podstatě vrátí tu hru na začátek. Nebo začátek. Jasně. Vyčistíš. Úplně s tím nesouhlasím. Neříkám, že jedna ekvalita není špatná, to samozřejmě ne. Ale to se stejně můžeme bavit o tom, že on tam taky toho Hellingbota má jednoho. A teď můžeme debatovat o tom, jestli ta karta k něčemu je nebo není prostě, jo. Takže... Uvidíme teď za... jako zjistíme, no. Tahu, jak se to vyvine ta hra. Teďko... CRTK zvolil trošku agresivnější verzi, já jsem osobně čekal vyčištění toho klerika nebo... Což se mu podařilo. Co se mu povedlo úplně luxusně. Jo. Takže Klaudě, my jsme se tady sešli jako zástupci více týmů. No. Chceme ti říct, že meleš úplně hovna, ty vole. OK. Tak mi řekni konkrétně, prosím tě, co říkám za hovna. No, tak já bych řekl, že teda bych směl čekat healbota v Paladinovi. A no. Řekl bych, že se v Paladinovi taky hrajou většinou i quality. Ale to je jenom můj skromný názor. Tak to je teď, jak jsme se o tom bavili. Počkej, teda skromný názor 14 lidí, no. OK. Všichni jste v topce hlavně, ty vole, že jo? No. Nicméně já se zase řeknu, že Prayer Mela taky hovna, takže můj názor je takovej, že těch buildů je víc. Já třeba jsem hrál Paladiny 2, v jednom Paladinovi mám dvě equality i toho bota a právě v tom druhém nemám, protože jedna verze je agresivní a druhá je méně agresivní, takže každá verze je dobrá pro něco jiného, jo. Nicméně asi se můžeme shodnout, že Healing Bot prostě proti Priestovi nám jako nějak nepomůže. No, ale on nemohl vědět, jo. Že si vybral do první hry Priesta, takže... To je právě to, co zjistíme za chvíli, že jo. Uvidíme, jestli ho nějak šikovně využije. No, tady je právě ten zajímavý tech, který mi Major dneska ukazoval cestou semka, a to je to Light of Denaru. Light of Denaru je hrozně zajímavý tím, pokud to nevíte, že i když máte na stole Okenai a to Naru dá damage, tak se pořád procne ta abilita, že se vyvolá ta jedna dvojka. A pozor, jo. Teď byla zahrál celé takovou chybu a přišel osobu, protože má plnou handu a... Nabíral dále a nevyšlo mi to. Přesně tak. To by mohlo být taky chyba proti Priestovi, který tam má Volgina, kterého se dá krásně silence note. To je těžký stěr. Jako tady se můžeme spíš jako debatovat o tom, jak to půjde dál, protože...
vypadá to, že jak CDTK, tak to tam Major hrajou jako těžce kontrolní balíky a vidíme to přesně z toho, že tam má toho... kontrolu finální, kterou podle mě už CDTK už vrátí jedině tím Equality. Equality, Consecration, jinak bych řekl, že máme první hru hotovou. No tak ještě, a teďko jsme u toho, jo, jak tam máš pyromanci, tak tam asi chceš hrát ty kvality, že jo, který se tady, o který se tady bavíme, takže je tady i prostě takových věcí. Když využije na konce kračku, aby vyčistil bod. No. Pokud mu samozřejmě přijít, jo, myslíš teďko, že ji zahraje. Teď zahraje a v podstatě skoro vyčistí board, kromě kabely. No, no, já se bude muset zahrát, protože... Čekat na, na equality je podle mě teď tím navíc. Aha. Takže tady vidíme ten nešťastný clear, který je jako těžce vynucený od majora. A pořád tady má pořád jakoby... Nevidíme žádnou reálnou změnu, jo. Prostě Okenaj bude pořád na stole. Aspoň teda ještě tohleto jedno kolo, že jo? Do Darku, zjistí a... No. Hraje pořád ve prospěch Majora. Přesně tak. Je tlačí schopností díky Okenaj a má krásný board. No tak tohleto je hodně odvážný, ale jako těžce, jo. Protože on měl na výběr buď to zahrát ten meč, a zabít mu třeba tu Okenaj, aby to nemusel jakoby dál řešit, ale tohle se strašně snadno zbavuje, že jo? On mohl mít třeba na ruce Hrysna. Teď je to trošku uspěchané, podle mě ten Tyrion. A Major si s ním snadno teď poradí a dostal druhého Booma, myslím, že je hotové. Možná, že by ho tam klidně mohl i nechat. Kdyby se mu hodně chtělo. Jo. Jako, rozhodně zajímavý postup, jakože zahraješ nejdřív ty jistý karty a pak ty random. Asi bys normálně chtěl hrát tento styl a pak teprve okolo toho to jako stavět, ale to už je teďko asi jedno. Teď uvidíme možná Hillbota v akci, použijem match a třeba bude mít Hillbot value. Hillbot value. Tak v tomto případě ti to dá jedno kolo, že jo, když se podíváme. Ten Lotep je tady taková poslední štace. On bude po tomhletom kule na nějakých kolika, na 7 životech. Takže myslím, že klidně může hrát toho prvního Booma, teda jo, protože zahral toho Loteba, že jo. Takže nejdřív toho prvního Booma, potom třeba se vyhýluje a pak zahraje toho druhého Booma a konec, no. Šel sice BGH, který vyčistí Booma a ještě s mečem se healne. Healbo tam taky, ale to už asi moc nezmíní. No takže spíš myslím, že můžeme začít přemýšlet nad tím, co se vezme CDTK do druhé hry, jako no. Přesně. Protože tady... já teďko nevím, jaký má balíky, my jsme říkali, že má toho druida. A pak má ještě Warlocka. Warlocka. Já bych osobně řekl, že zahraje toho druida, protože ten se svým kombem v podstatě dokáže dát burst damage, který Priest občas neuhlídá. A se čtyřkovými dropy v podstatě druidov kolo a takovými tam bude ho tlačit. Tak hlavně chceš prostě mu legionovat do Wild Growthu, do Innervatu, do nějakých velkých minionů a pokud se ti podaří nějaká exploze ve smyslu druhý, třetí kolo, nevím, třeba Shredder, nebo podle toho, co tam hraje za karty, nebo přesně tak, nebo nějakou takovouhle věc, tak se proti tomu s tím prístem jako velmi špatně hraje. Myslím, že tohle je level plate. Když se dá Pyromancera a Holinovu, tak asi GG. Jo, Pyro a Holinova, no. Ještě samozřejmě zautočí a pak dá za dva těma healbotama a... To mu vyjde krásně a jde. Super se mu vysměje s tím healbotem. Jasně. Myslím, že mysnul letal. Tak to byla zajímavá plejáda. Teď je šance ještě, že přežije, pokud ho trefí na jeden hub. Ne.
On vyhýluje oba dva, tak toho healbota. Bože můj, Majora, do prdele, co to bylo za play? Tak, tady vidíme Esuba skill v akci. Nemám slov prostě, ale stane se jako jo, takže healbot přijde teďko. Ty krávo. Ty vole. To je plejáda. Já se mluvám. Já jsem mluvám za ty slova, jo, ale prostě občas to chce pak jako říct na pravou míru. No. A jako je možný, že to je velmi těžký BM, ale jako velmi, ale tím jako myslím jako velmi těžký BM, že mu chtěl ukázat druhýho, toho druhého Doombota, jo. Pozor, on to traduje. Jo. On traduje. Všude druhý Doombot. No já věřím, že to je BM prostě. A pozor, ekvilita. Teď nemá asi cenu hrát equality. No protože on teď, on mu, teďko ho mohl stáhnout na 1-7, že jo? No právě. Takže on to přežije další kolo. Ještě tam má Alor Peacekeeper na toho. No, no dá Peacekeeper a dá taunt, no i ani nemusí vlastně dávat taunt. Proč zahrál tu equality? Protože teďko asi tradne Aldora a vytáhne. Jasně, dá kill tu záda. A golem? Kdy to měl manu? Měl právě. Wow. Tak to bylo hodně nečekané. Chlapi, jsou v pohodě oba dva. Ty vole. Dámy a pánové, Hearthstone. Česká elita. Česká elita se snaží hrát BM, hrát co nejvíc BM ve všech možných variantách. Trošku tiši je to slyšet přes sluchátka. Jo, promiň. Tak a pozor, a teďko 3-3-3. Je to... Uvidíme v další... Ne, je to tu. No a při... Konečně. Tady máme toho druida slíbenýho. Opět přišla stejná start, no. Jinde akorát s coinou. Má nádherný start, podle mě. Myslím, že i Light of Dunaru by si mohl nechat proti druidovi. Z kombinace se. Zvolil hru, že bude doufat v Blade Mastera. Já teď nevím, jo, to je asi jediný důvod, proč by ses nechával. Circle bez Ox. A přišel, pozor. A přišel mu ten Blade Master, neuvěřitelný. Takže... Jak jsme se bavili, normálně bys jako prýs měl mít nevýhodu proti druidovi, ale pokud zahraješ ve druhém kole Blade Mastera, ať už jakoby s tím klerikem nebo bez něj, tak máš pak výhodu hroznou. Máš obrovskou value na stole a no. To ani pětkový druidův minion nepřebije v podstatě, druidův kolo to nepřebije. No, já myslím, že klidně můžeš hrát tu coinu. Teď se Major hrozně diví robotovi. Jo. Já jsem musím trochu ještě uklidnit z té první hry, protože se mi to fakt úplně rozsekalo. Se omlouvám, ale prostě občas jsou chyby, které by fakt bylo jako dobrý jako vytáhnout nahoru, jo. Aby to lidi viděli. Jo. Teď podle mě jako... bych udělal chybu, že nabil Blade Mastera na swipe, nebo na... Jo. Tohle to je zajímavý prostě, jo. Tam realisticky... nevím. Jako když hraješ Pyromancera, tak počítáš s tím, že buď teda zahraješ něco jako je ten Power Word Shield, jo. Jo. A necháš si toho Blade Mastera. Teďko de facto přišel o možnost zahrát pořádně ten Circle of Healing. Přišel tak o Blade Mastera kvůli tomu. A přišel o toho Blade Mastera kompletně, jo. Teďko teda musí zahrát ten Tulsi, ale mu z toho aspoň něco přišlo. No ale to je krása, jo. 2-4, takže se s tím ještě pořád dá něco dělat. Teď přijde o... Jo. Pyromancera, ale pořád má na ruce velmi. Díky, jo. Že bylo to.
Já se takhle jenom zeptám, co do takové hra je double combo droida? Víme, co, víme, jaký hraje balík přesně? Nevíme. Takže můžeme akorát předpokládat, že hraje double combo droida teda tím pádem. Jo, protože když se podíváme, že už má jako jedno combo na ruce, tak bude s tím teďka muset potřebovat major bojovat, ale teda přichází kabalka, která... A teď to najednou zase řeší všechno, jo. Je to zajímavé, že kdyby teďko měl na stole toho Blade Mastera, tak se dokážu jako představit, že už ta hra je u konce. Na druhou stranu, Major teďko má spoustu healů, má na ruce Sylvanas, kterou může tradovat do nějakých velkých minionů, má na stole prezenci a má ještě spoustu životů. Jo. Vidíme Black Knighta, což je asi rozumná volba v teďko. Myslím, že bys teď chtěl hrát tu Sylvu. Jasně. A traduje. Tohle to je skvělý. To je skvělý. On se vlastně tím zase posílil prezenci na tom stole a díky tomu, že nemá to okna, tak ona nepotřebuje mít ten circlový link zase. Tak. Tady ten Lotep přichází v dobrou chvíli. Kdyby přišel okolo později, tak už mu na něj stejně zahraje ten Circle of Death. A druhý je teďko na nějakých 8 manách, že jo? Takže on bude chtít hrát kombo s tímhletím. Nice. Major připravuje board control a... On to zase prostě posílil a pokračuje pořád v tom dál a dál. Když nemám na stole nic, tak myslím, že on je hotový. Mhm. Se nepřijde Ragnaros a netrefí asi tu kabalu, tak už nevidím jinou cestu. Protože v dalším kole... No, i kdyby kdyby trefil do hlavy teďko a jemu přišlo double combo v dalším kole, to je 22 damage přesně. Teďko mohl jo. Major možná počkat na kolo s tím, kdyby ho ukradl. Silvanou, ale, no, ale už je to asi jedno. On se ta rozhodná nehrá okolo toho double komba a prostě ho zabije. Wow. Well done. Tak máme rychle semifinále za sebou a jdeme na finále. Mhm.